delegáti o tom. A tohle je opravdu nejhorší cestovka podle mě. Tady. To je taková stát, ale opravdu jednou záhodnou. Víte co, ale jako my jsme sem přijeli, kdybyste nás tady udělali takovýhle kroužek, která tady na silnici, jste se postavili do prostřed a řekli, něco solidního. Ale prostě nás naženete do nějakých autobusů, stejněte se do jakého chcete. To jsem taky nezažila, že autobusy jsou podle hotelu. Jo, ale vy nás vezmete všichni, no jistě, ale to my nevíme. Ale se vám to všechno se nám mohli vidět na letišti, to všechno jsme mohli vidět na letišti, mohli jsme to vidět v Praze na letišti, mohli jsme to vidět v Hurgádě na letišti, mohli jsme na tom letišti zůstat sedět a nemuseli jsme sedět tady v tom hotelu. Jakou má pro nás výhodu, že tady stojíme na silnici před hotelem, kdyby se nám tady aspoň zajistili nějaké občerstvení, je tady spoustu dětí nebo něco, tak by to byla jiná věc, tak chápu, proč se nás sem vezli, ale aby se nás sem vezli jenom kvůli tomu, aby jsme tady čekali, to jsme všichni mohli čekat na letišti a všichni už jsme mohli přijít od vás, pojďte zpátky domů, pokud nejste schopni nám říct, co se děje. Na letišti by to nešlo. Tyto problémy jsem měla taky v Osanitě, na červě. Ale pozvali nás prostě všichni do jedné. Dali nám tam pití a řekli, počkáte tady, za hodinu vám dám další informace. No, ale prostě my tady já když tady nebyla už několikrát, tak znám to tady, vím to tady. Ale ty lidi jsou tady třeba některý poprvé a jsou tady z toho šoku. Věřím jim, že jsou tady šoku. Já ne, protože já se tady nestratím, já se tady vyznám, ale ostatní mají zřejmě, bych řekla, hodně velký. jako jde o to, jestli nám věříte nebo ne, to znamená, že si nevěřím nic, ale ano. 10 hodin nebylo. Vy jste říkala půl. Já jsem říkala do 10:30, aby jsme všichni byli. Tak máte ještě 10 minut. Máte. To se změní za 10 minut. Budete sedět o metr dál. Opravdu já už vám nevěřím ani pozdravení. Jo. Ta vaše soudružka druhá ta řekla, že něco musí zařídit a přišla, že jo. Tohle ta hovoří s přítelem nebo s